A já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa a máme tady další video ze hry The Sims 4. V minulém díle jsme si dělali pejska, že kde zase vedlem tady. pejska jsme si vytvořili, dneska tady máme na plánu zabít toho panáčka navíc, nevím jak se jmenuje, a, a jít na rande s Vendou, takže... Uvidíme, co bude v průběhu hry a když tak, možná budeme dělat i něco jiného. takže pejska jsme si udělali, zabijeme starocha, toho dáme asi na sluníčko, ať se o něj nestarám. Teďka máme 7 ráno, no vidíte, zrovna příležitost, že? Takže my ho dáme rychle třeba pokračovat v malbě. To bude fajn, on stejně nepracuje. Jo, my jsme tady, jo, Venda jde vlastně do práce typově a začneme dělat doma. Dáme si dolů tohle a budeme si povídat se mnou. My jsme tak roztomilí, políbit na tvář. Jo, máme tady pejska, papuma. A my musíme dělat 2 hodiny sledovat veselá videa na Sims TV a začít se soustředit. Tak zatím si budeme jenom povídat se mnou a ať máme lepší vztah, že jo? Pak si uděláme hezky práci a ona... Zůstaň si hezky venku. Už nechce pokračovat v malbě. Může ještě něco jiného dělat? Koupit produkt. Třeba? Ne? Ty nejdeš dělat počítače. Já ani nevím, co dělám. Sakra, co dělám, lidi? Protože je zpravodajský. Aha, já budu potřebovat teda 2 počítače, protože budem dělat oba 2 jakoby teďka na počítače. Aha. Wasabi, tento zelený kořence pěstuje v horských hříčkách. Hej, to si koupím. Rajč. Kdybych chtěla pěstovat, tak už nemusím nic sbírat, i když... Já vím, je to menší podvod, ale tak proč toho nevyužít? Takový brambora. Tak jo, to máme. Jo, my chceme tohleto koupit, že úplně to stejný. Stolek. Židličky. Teda židličku. A? Proč tam nemůžu? Jo, já na ní nemám. Ha, nevadí. Chceme jsme tohle třeba. Hot, musíme pěstovat, no my chceme prohlížet zpravodajství a to je web. Jo. A ten můj, ten potřebuje, teda Venda potřebuje 2 hodiny sledovat videa na Sims. Jo, web. Sledovat veselá videa. Jo, máme. Vždycky budeme prohlížet. Ten náš, ten dobrý, ten za chvíli snad umře. No jo, za chvilku. Já vím, někdo tam psal, že by ho chtěl, ale tak lidi bohužel třeba jako 2 mi budou stačit, si myslím si mít si. A mám krásnýho pejska, že jo. Díkom, tam jsme se mohli kouknout. S Vendou bychom se mohli jít kouknout. Nuníček. Poznat. Hrát. Nasrat, nikam nejdu. Hladit, no jo, to je pupíček malej. A pak s tímhletím... Sakra, jo, já potřebuji nástěnku. Číst o festivalu. Markéta za chvilku už... A, už máme 100, takže bychom jeli... Aha. Váš si Miku umírá. A už umřel! Lidi, máme tady smrtku! Hubená je. Ne, neudělala jsem to na schvál. Ne, nezabila jsem ho. Ne, že mě prásknete. Pupík ze Starl? Už máme velkýho pupíka. Jezusi. Ještě nebyla hezčí. Nevadí. Tak jo, on umírá.
Trvá vám to... Tu urnu tam asi necháme na... Asi brát domů nebudu, stejně jak bude strašit. Tak jo, viděli jste rychlou smrt, pak si je budeme užívat. Nechci vědět, co tam dělají. No, jdem si teda přečíst o tom festivalu, aby se mohli jít na ten festival. A... Cestovat na Geekke... No, vezmeme i pejska, že jo. Jedem tam jako celá rodinka. Si tam užijou, že jo. I když je tam jako samý Geekomp... Jak byste to nazvali? Nebo spíše, co tam... Prostě věda, různý kostýmy tam jsou. Asi? Možná? No, my určitě pošlem zprávu s tím Mendou, nebo řekneme o tom, kde jsme jako polohu, jako zmíníme svoji polohu a dáme svýho pejska na Instagramu. Matliček na Sims. No to je pupí. No to je krásný, otočíme to hezky. Ten je tak cute. No, dobře, už to nechám. A my, trochu mi tady vidí mikrofon. A tak mi to ještě dělat nemůžem. Jo, ohlásit polohu. Mám to. Relaxovat. Ježiši, ten je tak... Uklidnit mazlíčka? Proč? Stalo se něco? 23 fanoušků, jo. Celkem teď má 85 fanoušků. Jedeme. co se děje? Ten bez nama se nic neřekne. Ale je cute, ten je tak roztomilý. Lidi, těším se, až bude mít pejska, jako to je úplně. No. Já možná bych si tady mohla ty udělat ten... Ne? Ty prohlížet ty videa. Ať mám jas... Ať mu něco splníme. Já potřebuji na záchod, no to ještě vydržím. My jsme měli tady co? Hlasití souseda, jo, to bylo to, jak tam něco dělal. Nebudeme se o tom více vyjadřovat. Takže tady máme geek.com, říkám to dobře. Teďka nevím, kde jsem, sakra. Jsem zapomněla. Jo, geek.com. Ona už to vlastně má, ona chce spát, bohužel. Nevyhoví mu. A, už máme. Začít se soustředit, tak už měl a ještě... 2 hodiny sledovat veselá videa. Hej, já myslím, že budeš jako sledovat videa. Hrozný. Zase ohlásíme polohu, že jo, ať máme víc fanoušků. Více fanoušků chceme. A jdem si povídat se mnou. Protože já jsem dokonala. Ne, dělám si sreč. A už máme 110. Už to jede rychle nahoru. Pomalu. Nevadí. Simík Václav ohlásil svou polohu v podniku. Jo. Viděli jste, jak pro ní, jak s ní projel? Teda, prošel? Přeřek, jo, nechytej se toho. Dobrý. Nebojte, dám ho za chvilku na záchod, jo? Teďka něco dám, abyste to neviděli, jo? O něčem nevíte. Nikdy jste to neviděli. Jo, pak kde jsou ty... Festival 5 hodin skončí, to mi nevadí. My půjdeme za chvilku domů.
Hello. No. Nic nečtete a my jdem domů. Počkej, já chci ale vzít pejska i. Počkat. Cestovat se psem. I s ním a jdem domů. Bych ho tam nechala. Aby asi nebyl moc rád. Nefatím. My jsme si pak pro něj došli. A já bych ho pak zavolala. Nejsem týden zvířat, fakt ne. Já je mám ráda. Jo, my už ji máme vlastně unavenou, ale tak bohužel musíš vařit. Jdem vařit s Market. Venda si teda dojde na ne tak nic, tak se jenom osprchuje. Chce se jít projít. Jít na procházku. Tak dáme tohle. Jdem se s ním projít. A ještě ho vyfotíme. Ještě to vypadá divně, ten košek zatím je, ale nevadí, že jo. Půjdeme se hezky projít. Na procházku. Jezus. Má hezký obleček. Není roztomilej. Ne, dělám si srandu, lidi, už mě nechte bejt. Já papám, oni jdou hezky ven a s Market půjdem spinkat, protože je na tom bídně. Jo, vlastně tuhle postel už můžeme dát pryč. Tuhle postel můžeme dát pryč. A tuhle můžeme dát pryč. A možná tady nám víc podložek na spinkání. Ještě mu sem něco dáme. A byl by, že to je všechno pro kočky. Víš, co to je? Nevadí. Necháme mu tohle a s Market půjdeme chrnět. Benda ten se nám vrátí, jo, ten se nají a taky půjde chrnět. A škoda, že jsme neudělali ty 2 hodiny. Ale co mu asi nechtělo. Možná to stihneme ráno. Možná to stihneme ráno. Je, kde jsou? Trvá jim to. Tohle souseda nesnáším, fakt nesnáším. Nemám ho ráda. Jo, Market už nám chrní. Co tihle ty? Tady jsou na procházce. No jo, líbí se mu to. Teda jí, ticho. To rychlíme, ať se nám hezky vrátí, on se hezky napapá a půjde taky spinkat. Nesvůj, vrátit se domů. Super. Smutek. Stejně jak ho neznal. Že jo, stejně jak ho neznal. Počkejte, ještě si ho vyfotím. Jde. Kde jsem? Tak prý se nevyfotím. Já jsem s... Šo, ten soused, to je hrozný. On se chce kamarádit, ale přitom dělá takový bordel v noci. Oh, jo. Nininky. Jdem ho vykoupat. Slušně zaklepat. Máme tady upíra. Jo, tohle ten hrabě. Jak jsme se nechali promít v tom městě, tak tohle je jakoby ten hlavní. Že by? Možná? Už toho doufám, že nechám.
Tak dobrý, spinka nám. To jsme si vykoupali. Tak se vykoupeme taky a jdem taky spinkat. Kam nám jde pes? Šel na noční procházku? Ne, že mi uteče. Jo, už se mi taky stalo párkrát, že mi pes... Ne, jednou se mi to stalo. Myslím, že jednou, že mi pes... Nebo kočka. Jedno z toho, že mi uteklo. Ale vrátilo se to, jo. Dělo se to vrátit. Ale proč šel spát ven? Lidi. Doufám, že se vrátí. A pak. Mazlíček. Mám utek. Sakra. Ne, budu doufat, že ne. Mám jednu hodinku, to rychle utečem. Pak budeme hezky čůrat. S Markétkou budeme čůrat. Co pes? Už se vrátil. Co je utěšit obětím? Hladit. Markéta musí za hodinu do práce. Mazlíček má hlad. Kdy tady má jídlo? Rozkat jíst? On se neumí najíst? Lidi? A co? On se to neumí najíst? Dobrou kamarádkou jsme se stali. Je tak sladký. Jo, tohle vyhodíme. A dáme právat snídaní. Sice to nestihneme, ale to nevadí, jo. Nikdo nic neuvidí. Ne, škrtne mi to. Venda, vstávej. Použít. Pokračovat. Market vyráží do práce. My s Vendou on jde dneska do práce v 9 za hoďku, tak se aspoň nají, že jo? Aspoň něco. A nebo bude dělat z práce. Zvýšit si úroveň dovednosti charisma a říct v těch 5 různým simíkům? Asi půjdeme s Facecam ven a uděláme to. Hezky se napapej. A dáme péče maslička, jít na procházku. Dlouhou procházku. Papej. No vidíš, jak to jde. Žeš, nebuď smutný, kdy nám to už vyprší za... Aha, 2 dny. To je trošku další dobu. Že půjdeme hezky na procházku a budeme říkat vtipy. Třeba týhletý? Přátelské představení? Nebo dám ale grační, že jo? Tak, jsme tady. A vtip o politice třeba. Řekni vtip. Dát pusu. Už se nevybavuju, už se s tebou nechci přátelit. Pustit z vodítka. Že má ty lidi na to zvíře fakt jedou. Ňof. Veselé vyprávět vtip o Marťanech. A vyčurál se nám pupík. Aha, i něco jiného. Ale řekl vtip, že jo, usnává se to. Počkat, jo. To třeba sem, že jo. V
Vtip o kachnách. Ale co jim to asi nelíbí, nevadí. Ale potřebuji dělat úkol. Takže mě to nezajímá, jestli se jim to líbí nebo ne. A jo, tohle to asi možná vypravit neslou historku. I když to není vtip, ale třeba se mi to uzná. Tak tohle chci. Bačit. Ne, mýval. Mýval, že jo. To stopnem. Já chci... už to máme. Tak super. A naučíme asi povel. Naučit povel k noze. Něníky. Získala 24 matličku. Teda, maslíčku. No, chápete mě, že jo? Víte, co myslím. Hrozný. Zvýšit si úroveň dovednosti charisma. No, tak to ne. Naučíme ho povel a půjdeme zase dom. Hezky, tak jo, já se teďka vrátím, že jo? Že jo? Jo! Pozice zvýš... já jsem byla povýšená. Výzvědná výzkumnice. No, jdeme si na záchod, uděláme véču. Ne, tak oběd. Makaroni se sýrem, že ještě nic neumím, bohužel. A tohle jsme naučili a dáme domů a pak přivoláme pejska. Pupíčka, my se hezky s Vendou taky napapáme. Už jsme tady, zavoláme pejska. A dojdeme si také vyčůrat. A jdem papat. A jdem si povídat. Ježiš. Skleslý kompliment. Že oba dva jsou smutný, ty úplně na houby. Hrozný. Aha, sklikala jsem sama na sebe. Trochu povídat si. Tak prej jim to asi najdem. Proč jsi stoupnul? Já ty smíky fakt někdy nechápu. Copa? V rozpacích? No, dáme rozmazlovat. Už bych měla prvodu jít, díky, bylo to příjemné. Když jsi se s ní jenom povídala. Ten je tak roztomilej. Ven na hobby s těma smíkama se nedá nic dělat, jsou furt smutní. Ale... jdem si zkontrolovat náš sociální sítě. Aktualizovat a asi to ukončíme. Takže, cíl jsme splnili, že jsme ho zabili. Tam toho navíc člověka. Pupík nám vyrostl. A se mnou a s Vendou už to vypadá líp. Takže, to vypadá možná už na svatbu. Ne, ještě necháme chvilku samotný asi. No i když, uvidíme. Koukneme se na, kolik má stav. Celkem teď má 130 fanoušků, já si myslím, že to jde, ne na to, že druhý den v práci, myslím si, že jo. No, mě krásně povýšili, protože prostě Marka musí být vždycky povýšena. Ne, já se srandu. No nic, tady bychom to asi ukončili. Tak u téhle tý scénky to ukončíme. No jistě, že to ukončíme a děkuji, že jste se moc podívali a pište do komentářů, co dál byste chtěli dělat.
A u příštího videa se vidíme, takže ahoj!